V roce 1918 skončila první světová válka a rozpadla se Habsburská monarchie. Na jejíž troskách vznikla řada států malých středoevropských národů, mezi nimi i společný stát Čechů a Slováků, Československá republika. Jaké byly předpoklady tohoto vývoje? Základním smyslem a cílem veškeré novodobé české politiky, ať už její ideové zdroje a kořeny byly jakékoliv, bylo obnovení českého státu, jehož existence je historicky doložena od desátého století. Roku 1848 došlo v Evropě ke krizi dosavadních sociálních a politických systémů. Také český národ vystoupil tehdy, po staletých odmlčeních, opět sebevědomě na fórum evropské politiky. Jeho předním mluvčím se stal František Palacký podnětem k zásadnímu programovému vystoupení ve jménu české politiky se Palackému stalo pozvání do stálého výboru 50, který připravoval svolání celoněmeckého parlamentu do Frankfurtu nad Mohanem. Palacký ve své odpovědi na toto pozvání, která byla zveřejněna 11. dubna 1848, vyjádřil svůj osobní politický názor, ale fakticky podal první a ucelený výklad celého českého politického programu národního. Palacký ve svém dopise uznává oprávněnost frankfurtského schromáždění a národních německých snah o státní jednotu. Sámovšem odmítá frankfurtského schromáždění se zúčastnit, neboť není Němec, ale Čech rodu Slovanského. Dále vykládá Palacký vlastní český politický program Čechové jsou malý kulturní středoevropský národ, který vytvořili již ve středověku svůj vlastní suverénní stát a chce si svou národní nezávislost uhájit i do budoucna. A to jak proti vznikající velmoci německé, tak proti univerzální ruské říši. Tak dospívá Palacký ke svému proslulému výroku: Zajisté, kdyby státu rakouského nebylo již od dávna, museli bychom v interesu Evropy, ba humanity samé, Přičiní ti se co nejdříve, aby se utvořil. Podunajský mnohonárodní stát Rakouský je tedy podle Palackého ideální záštitou malých středoevropských národů, jako jsou právě Čechové. Přejí si proto zachování Rakouska a jeho reformy v duchu soudobých demokratických zásad rovnosti a občanských svobod, právě tak, jako jeho přeměny ve spolkový stát rovnoprávných, samostatně se spravujících národů. Palackého dopis do Frankfurtu se rázem stal senzací dne. Moderním politickém světě evropském se jim české národní hnutí politicky legitimovalo jako pravý dědic a pokračovatel velké středoevropské politiky středověkého českého státu. Rakousko se ovšem nestalo demokratickou federací malých středoevropských národů. V roce 1867 se Habsburská monarchie přeměnila v dualistické soustátí Rakousko-Uherské. V jeho západní rakouské části upevnili své vládnoucí postavení Němci, ve východní uherské části pak Maďaři. V předvečer provedení dualismu vystoupil Palacký opět s obhajobou své koncepce řešení rakouských poměrů ve spisu Idea státu rakouského. Je to nejrozsáhlejší politický projev Palackého. Palacký sám později vysvětlil jeho souvislost se svým postojem v revolučním období 1848 až 1849, když napsal Idea státu rakouského z roku 1865 jest jen širší odůvodnění a provedení programu federalistického, již v roku 1848 až 1849 založeného. Konkrétním cílem politického snažení Palackého, tak jako veškeré české politiky vůbec, bylo dosažení dohody s Němci v českých zemích, které by umožnilo utvoření autonomního politického útvaru v historických hranicích Čech, Moravy a Slezska v rámci Habsburské monarchie. Palackému ovšem nejde pouze o český národní zájem. Je si vědom toho, že tento umírněný český program nacionální federalizace Rakouska je jediným reálným programem trvalé úpravy středoevropských poměrů. Je condício sine qua non existence rakouského státu. Proto v závěru své ideje státu rakouského tváří v tvář hrozícímu dualismu rakousko-uherskému. Vyslovuje otevřeně své pochybnosti o další existenci Rakouska. Němci zůstali v Rakousku privilegovaným národem. Byrokratický aparát, tato kostra moderního státu, byl německý. Německá byla šlechta, německý byl dvůr a panovník. Němci v Rakousku se cítili být beati podisentes. Ke konci století se však situace začala měnit. Byli to zejména Češi, kteří svým mohutným rozmachem kulturním a sociálně-ekonomickým začali ohrožovat výlučně mocenské postavení Němců v Rakousku. Odpovědí Němců byla snaha zabránit šíření se Čechů v okrajových území Čech, kde měli Němci většinu, násilím. Vytyčili proto požadavek uzavřeného německého území, čímž mělo být výlučné panství Němců v těchto nacionálně smíšených územích trvale zajištěno. Když se v dubnu 1897 vláda pokusila pokročit v řešení česko-německého sporu svými jazykovými nařízeními, která by, byť velmi nedokonale, přispěla ke zrovnoprávnění obou zemských jazyků v Čechách a na Moravě, vyvolalo to zuřivý odpor Němců. Činnost poslanecké sněmovny Říšské rady byla ochromena obstrukcí německých poslanců. Obstrukce se stává stále hlučnější a bouřlivější vláda konečně obstrukcí zcela ohromené zasedání říjské rady uzavřela. Němečtí poslanci se po uzavření zasedání rozili do všech míst v předlitavsku, aby tam zanesli a rozšířili odpor proti vládě a proti Čechům. Češi v českém pohraničí se stali cílem zuřivého pronásledování a vyhánění. Tehdejší protičeské pogromy byly předobrazem obrovské etnické čistky, kterou Němci provedli když po Mnichovu na podzim 1938 okupovali české pohraničí. Příznačným pro pozitivní ohlas, jaký německé protičeské demonstrace v Rakousku nalezly v německé říši, je list významného německého historika Theodora Mumzena, otištěný 31. října ve Vídeňském listě Noje Freie Presse pod názvem Anti Deutschen in Österreich. Autor vyslovoval rakouským Němcům upřímný soucit s jejich postavením. Litoval, že říjským Němcům není možno pomoci a udílel jim rady. Buďte tvrdými, rozumu lepka Čechů nepřijme, avšak ranám i ona porozumí. Německá vláda a diplomacie vykonávaly na nového rakouského ministerského předsedu Tůna daleko tvrdší nátlak, než jakému byl podroben Bádeny, Nakonec ti, kdo v Habsburské říši měli rozhodující moc, ustoupili spojenému tlaku rakouských Němců a říšské německé vlády a diplomacie. Již v březnu 1899 vyslanecký rada Lichnovsky sděloval, že císař František Josef učinil obrat k německé straně, ale že si také povzdechl. Bohužel budou Češi tím více křičet, čím více se bude postupovat v německém směru. Císař Vilém připsal vlastnoduční poznámku. Jen ať si zvalu. to už je tak jejich způsob. Bylo jen otázkou času, kdy i tůn podá demisi. Evropská společnost, která se po revolučních krizích v letech 1848 až 1870 stabilizovala, se dostává na začátku 20. století do nové hluboké krize, jejímž příznakem je rostoucí mezinárodní politické napětí. Nacionální problémy otřásají zejména mnohonárodní Rakousko-Uherskou říši. V této době vstupuje do politického života Masaryk. Svými literárními pracemi z 90. let, právě tak jako svými politickými akcemi, vytvořil ideologický základ pro řešení nejen české otázky, ale i otázky rakouské či středoevropské v nejširším slova smyslu vůbec. Vlastenství se podle Masaryka neprojevuje v boji za jazyk na pouličních tabulkách ani v nacionalistických kraválech, ale v pevném, uváženém přesvědčení, v morální opravdovosti a odhalenosti. V 90. letech 19. století vzniká první varianta Masarykova českého programu, kterou bychom mohli nejstručněji nazvat Rakouskou. Je ovšem třeba Rakousko zreformovat v duchu demokracie, Sociální spravedlnosti a pochopení vůči všem jeho národům. Základním předpokladem této reformy je pak dohoda obou národností obývajících České země Čechů a Němců. Na tomto základě zmodernizované a upevněné Rakousko bude naopak prostornou a nesmírně výhodnou záštitou pokroku sociálního i svobody politické pro malé národy střední i východní Evropy. Ovšem předpoklady podmiňující úspěch této první na palackém a havlíčkově založené rakouské varianty Masarykova programu se nerealizovaly. Jeden z předválečných Masarykových spolupracovníků, redaktor Jindřich Hlaváč, později o Masarykovi napsal: Nechtěl revoluci s prolitím, aspoň ne zbytečným, a vůbec revoluci ano, ale jen když se vydaří. Když poznal, že je čas k revoluci a naděje na úspěch. Masaryk ani chvíli neváhal. Pamětli v slov Palackého, že jsme byli před Rakouskem a budeme také po něm. Rakouské vládní kruhy, byrokracie, dvůr, vůdcové nejvlivnějších politických stran a směrů nebyly ochotni reformovat Rakousko v duchu demokracie a pozitivní spolupráce rovnoprávných malých národů. Sami tyto vládnoucí síly, vnitřně demoralizované a ochablé, spojili osud Rakouské říše s osudem Německa, které tehdy bylo nejmocnější kontinentální velmocí. Toto jednostrané připoutání Rakouska k imperialistickému Německu posílilo ovšem nesmírně krajní velkoněmecký šovinismus, nikdy v kruzích rakouských a zejména českých Němců zcela překonaný. Tím ovšem byla definitivně zmařena jakákoliv možnost jednoty Čechů a Němců v Čechách. Latentní krize evropské společnosti, narůstající od přelomu století propukla otevřeně a s plnou silou v létě 1914. Světová válka 1914 až 18 je počátek největší revoluční krize, kterou lidstvo prožilo v nové době. Světovou válkou v roce 1914 začíná nová historická epocha, v níž. V prakticky žijeme dosud. Hned po vypuknutí války Masaryk horečně sondoval půdu a snažil se získat informace o pravděpodobném vývoji a výsledku válečných událostí. Ve druhé polovině roku 1914 navštívil dvakrát za sebou neutrální Holandsko, kde se setkal se svým anglickým přítelem Setnem Watsonem. Na jedné z těchto cest se zastavil také v Berlíně u Kautského, aby se seznámil s názory vedoucích socialistických kruhů na válku a její možný průběh. Historik Gregory Campbell o Masarykovi říká, Masaryk prokázal za války na šedesátníka pozoruhodnou intelektuální pružnost. Byl přesvědčen, že vítězství centrálních mocností by způsobilo nesnesitelný nacionální útlak Čechů. Vzdal se proto svého dosavadního názoru o trvalosti Habsburské říše a odešel do exilu, aby tam bojoval za rozbití říše. Spojení s politickými kruhy doma v Čechách mu zabezpečoval kroužek přátel, z něhož se časem vyvinula ilegální politická informační česká agentura, známá pod jménem Mafie. V jejím čele byl až do svého odchodu z Rakouska v září 1915 Edward Beneš. Po něm stanul v čele Mafie jiný oddaný Masarykův stoupenec, pražský advokát doktor. Přemysl šámal. Hned po svém definitivním odchodu z Rakouska sešel se Beneš začátkem roku 1915 ve Švýcarsku s Masarykem, který v polovině listopadu téhož roku vystoupil otevřeně proti Rakousku, vyhlásil jménem Českého zahraničního komitétu boj za samostatný stát. V únoru 1916 ustavila se jako vedoucí orgán Československého zahraničního odboje Československá národní rada v čele s TG Masarykem jako předsedou. Sílem Československé národní rady byla Paříž a jejím neunavným motorem byl Edvard Beneš jako její generální sekretář. Místo předsedou byl zástupce Slováků a horlivý Masarykův stoupenec Milan Rastislav Štefánik. Od počátku považoval Masaryk za hlavní prostředek boje za samostatné Československo, vytvoření dobrovolné Československé armády z emigrantů a zajatců. Hned na počátku války utvořili čeští emigranti ve Francii dobrovolnickou rotu Nazdar a v Rusku dobrovolnický oddíl Česká družina. České vojsko pak početně rostlo přílivem dobrovolníků z řad bývalých rakousko-uherských vojáků, kteří se dostali do zajetí na Balkáně, v Rusku a pak také v Itálii. Dobrovolnická legie ve Francii byla v prosinci 1917 prohlášena dekretem prezidenta Poincaré, za samostatnou československou armádu politicky řízenou Československou národní radou v Paříži. V dubnu 1918 uznala italská vláda Československé legie v Itálii za samostatné Československé vojsko. Nejpočetnější byly Československé legie v Rusku. V květnu 1917 přijel Masaryk z Anglie do Ruska, aby tu zejména urychlil organizaci Československého vojska. Rusko rozbrácené revolucí však ztrácelo schopnost vést válku po boku dohody proti centrálním mocnostem. Masaryk proto v únoru 1918 prohlásil Československé legie v Rusku za část samostatné Československé armády ve Francii. V březnu 1918 bolševická vláda uzavřela v Brest-Litevsku separátní mír s centrálními mocnostmi. Východní fronta přestala existovat. Československé legie zahájely proto přesun z Ruska přes Ural a Sibiř k Tichému oceánu a odtud Suezským průplavem či přes Ameriku do Francie na frontu proti Německu. První prošel touto cestou Masaryk sám. V březnu 1918 oděl z Ruska přes Sibiř do Vladivostoku. V dubnu se zastavil krátce v Tokiu a v posledních dnech dubna vstoupil na půdu Spojených států amerických. Za této dlouhé cesty Masaryk dokončoval svou významnou a rozsáhlou programovou esej Nová Evropa o novém uspořádání světa na základě zkušeností z let války. Již na počátku své politické dráhy v 90. letech říkal Masaryk, že česká otázka má být chápána jako otázka evropská a světová. Nyní, uprostřed strašné vřavy světového zápasu o novou organizaci lidstva, Masaryk vytyčuje svůj český program Nové Evropy. Evropy demokracie, svobody, rovnoprávnosti a míru mezinárody. Nyní již nejde jen o Rakousko. Celý pás malých národů, táhnoucí se od Baltu až ke Egejskému moři, je třeba osvobodit z nadvlády polofeudálních, mnohonárodních velmocí. Existence suverénních demokratických států malých národů ve východní, střední a jihovýchodní Evropě je předpokladem plodné, trvalé a mírové spolupráce národů této oblasti a hospodářské a kulturní integrace celé Evropy vůbec na základech demokracie a míru. To je podstata světového zápasu mezi táborem dohody a táborem centrálních mocností. V tom je morální oprávnění pro dohodové státy, aby vedli zápas až do vítězného konce není projevem rasové protiněmecké hysterie v duchu českého šovinismu či panslavismu. Porážka nebezpečného antihumánního pangermanismu je nutností. Ale válka, která je bohužel nutným prostředkem k tomu, znamená současně vyhánění dábla Belzebubem. Po vítězství je třeba přerušit circulus vitiosus, vzájemné pomsty a nedůvěry. A je nutno také Němcům, Rakušanům a Maďarům zajistit spravedlivé místo v Evropě. Nejde o tom stít se a nahrazovat jeden útlak útlakem druhým. Cílem je harmonie mezinárodních zájmů. Masaryk to vyjadřuje slovy biblického podobenství použitého jím již v habilitačním spise o sebevražednosti z roku 1881. I demokracie doufá a pracuje k tomu, aby byl jeden ovčinec a jeden pastýř. Jenomže symbolem tohoto pastýře nemůže být reprezentant dobyvačnosti, expanze a imperialismu César, nýbrž reprezentant bratrství mezi národy a všelidské otázky Ježíš. Ne César, ale Ježíš. Takový je závěr a hlavní smysl druhé varianty Masarykova českého programu, kterou formuloval uprostřed války a revoluce ve spise Nová Evropa. Na podzim 1918 začalo úsilí Tomáše Garika Masaryka a Edvarda Beneše a Milana Rastislava Štefánika přinášet své plody. Poprvé byla Československá národní rada označena za vládu de facto v prohlášení, které 3. září 1918 odevzdal TG Masarykovi ve Washingtonu Robert Lenzing. Vláda Spojených států v tomto prohlášení výslovně uznala Národní radu za vládu de facto, vedoucí vojenské a politické záležitosti československého národa a požívající náležité pravomoci k jejich řízení. Téhož dne, kdy bylo ve Washingtonu Masarykovi předáno prohlášení vlády Spojených států, podepsal Beneš v Londýně dohodu mezi Československou národní radou a vládou Velké Británie. V níž byla dále rozvedena a konkretizována funkce Československé národní rady jako faktické spojenecké vlády, oprávněné uzavírat finanční půjčky, účastnit se jako právoplatný člen spojeneckých konferencí a organizovat konzulární službu. Obdobnou dohodu, v níž byla Československá národní rada výslovně uznána za vládu de facto, podepsal Edvard Beneš 10. září 1918 s vládou francouzskou. Itálie uznala Československou národní radu za vládu de facto v prohlášení, které učinil ministerský předseda Orlando 3. října 1918 v italském parlamentu. Také domácí politická reprezentace reagovala citlivě na prohlubující se revoluční kvas, který zachvacoval monarchii. 6. ledna 1918 sešli všichni čeští poslanci z Čech, Moravy a Slezska v Praze a přijeli tzv. Tříkrálovou deklaraci. Připomínali v ní prohlášení českých poslanců z roku 1871 proti anexi Alsaska Lotrinska Německem a pro sebeurčení národů. Hlásili se v duchu těchto tradic k zásadě sebeurčení a požadovali pro český národ i pro Slováky v uhrách státní samostatnost. Odsuzovali také nedbání práva na národní sebeurčení při mírovém jednání v Brezlitevsku ze strany centrálních mocností. Tříkrálová deklarace znamenala ve vývoji domácí české politiky důležitou etapu. Dosavadní oportunistická politika českých poslanců končila. Domácí česká politika se zblížila se zahraniční československou akcí Masarykovou a přijela její hlediska. Další manifestací radikalizace české domácí politiky se stala Národní přísaha 13. dubna 1918, kterou česká politická a kulturní reprezentace odpověděla jménem československého národa v kritických chvílích světové války ministru Černinovi. Na jeho řeč z 2. dubna 1918 a demonstrovala tak jednotu domácí české politiky se zahraniční akcí Masarykovou. Významným projevem obecné vůle po národní samostatnosti se stal také 1. květen 1918. Reprezentativním orgánem domácí české politiky byl Národní výbor složený ze zástupců všech českých politických stran na základě výsledků posledních předválečních voleb v Rakousku roku 1911. Důležitou pozici v něm zaujili členové tzv. mafie, výše zmíněné ilegální skupiny spolupracující s Masarykovou zahraniční akcí. Nadešla chvíle, kdy se tajná i veřejná složka české politiky sjednotila. Výrazem této jednoty byl projev předsedy Českého poslaneckého svazu Františka Staňka 2. října 1918 ve Vídeňské říšské radě, Čelný představitel dosud oportunistické oficiální domácí politiky agrárník Staněk dal v tomto svém projevu plnou legitimaci Československé národní radě v Paříži jako reprezentativnímu orgánu české politiky domácí i zahraniční. Nechtěli jste nás připustit mírovému jednání, pravil Staněk na adresu rakouské vlády. Ale nyní budete mít i při mírovém jednání české zástupce. Budete je mít proti své vůli, a to zástupce československých brigád. S těmi budete muset jednat o české otázce, ne s námi. A proto nevyjednáváme s vámi ani my. De 28. října 1918 se zhroutila politická moc Rakouska a vládní moci v Praze se ujal Československý národní výbor. Téhož nebyla poznovu manifestována jednota domácí československé politiky s československou zahraniční akcí. Stalo se tak na setkání reprezentativních představitelů domácí politiky v čele s Karlem Kramářem a Edvardem Benešem v Ženevě, kdy bylo mezi představiteli obou složek československé politiky dosaženo naprosté schody. Když Karel Kramář po návratu do Prahy s radostným zrušením podával 5. listopadu 1918 Národnímu výboru zprávu o své schůzce s vůdci zahraničního odboje v Ženevě, jeho řeč oplývala nadšenou chválou zásluh Masarykových a Benešových. Naši páni za mi řekl, vykonali přímo divy a my všichni máme v skutku proč jim být za to vděční. O dva dny později, 30. října 1918, se sešla v turčianskom svato Martine Slovenská národní rada a jako vrcholná reprezentace Slováků se prohlásila pro nový československý stát.